Takže ahoj, a já jsem jenom Michal Haták a dělám už 8 let pro Initio, což je asi největší česká webová agentura a poslední 4,5 roku pracujeme na projektu s názvem Autopro. Je to projekt ve Vancouveru, který se hodně zabývá automatizací, běží na Amazonu a máme tam docela dost serverů a docela zkušeností a jedna z nich je serverless a AWS Lambda. A o tom bych chtěl dneska něco víc říct. Hlavní divizou, no, v čem děláme, Python, AWS a Angular. Tak, serverless představuje pojem něčeho, kdy nemáme vlastně žádnou jasně danou infrastrukturu. Můžeme si to představit tak, že nahrajeme někam kód, tak nikdo jiný se stará o ty servery, nikdo jiný se stará o to, aby tam fungoval, aby běžel a aby tam bylo dost zdrojů pro to, aby vůbec mohlo běžet. A když to srovnáme s tradičním webovým serverem, tak ten webový server, řekněme nějaký Nginx nebo Apache, musí běžet, permanentně běžet a poslouchat na nějaký, než přijde nějaký request. Když přijde request, tak ho musí poslat nějaký interpreter, zprocesovat ten request, poslat zpátky a potom zase běží. Což může znamenat to jednak, že může přijít víc requestů, než Apache zvládne, nebo ten server dokáže zvládnout, pokud nemám nějaký škálování, jako třeba vypadlo Kubernetes nebo nějakým jiným způsobem. A navíc třeba platíme i za to, když ten server neběží. V noci nám třeba jenom nechodí, máme projekt třeba jenom v Čechách a v noci přijde jako minimum lidí a ne nutně potřeba, aby tam ten server běžel. A když se bavíme o tom serverlessu, tak ve zkratce nebo aspoň tak, jak je to hlavně u Amazonu, u Lambdy, to funguje tak, že když se baví o klasickém requestu, tak přijde request na API gateway, to je nějaká část Amazonovy infrastruktury. A ten request se nějakým způsobem přemapuje a Amazon nám vytvoří ten server. A nějaký kontejner, kde běží nějaký náš kus kódu, ten se zpracuje a ten server se zase zničí. A ta odpověď se vrátí klientovi. Což znamená, že to je škálovatelný. A z toho principu, když máme jeden request a máme jeden server, a když máme 100 requestů, tak nám Amazon vytvoří 100 serverů zároveň. To znamená, že nemusíme řešit právě to, jestli tam není nikdo, nebo jestli tam je třeba 1000 lidí. A o to se nám stará ten provider. Těch providerů je samozřejmě víc a to mám hlavně o Amazonu, to budu referovat spíš k tomu. A i přesto, že se ten server pokaždý vytvoří a zruší, a tak je to rychlý. A nepocítíme, pokud nepoužívá nějaký kompilovaný jazyk, kdy to je zase nějaká nejance, nějaký jiný potom řešení pro to, ale ve smyslu to rychlý, že to nepoznáme, ten rozdíl oproti klasickému serveru. Další výhoda je to, že když nemáme server, tak se nemusíme starat. A o ten se stará ten provider, takže nemusíme řešit, jestli tam máme nebo nemáme aktuální verzi. My tam máme jenom tu naší funkci, která je tam nahraná a ten provider se stará. A nebo co je řešit load balancing, protože zase ten provider nám řeší to, jestli tam ten request se odbaví jeden nebo konkurentní se odbaví víc. A moment, kdy nasazujeme novou verzi, nemáme žádný downtime, protože se to vymění a zase se o to stará provider. A takže se koukneme trošku víc a na ty detaily té architektury. Ten hlavní point je, že máme vlastně jenom nějakou funkci, nemusíme řešit a ty věci okolo. A tu mám krásný obrázek, kdy byly, nebo jsou nějaký velký monolity. Trend je rozdělovat to do mikroservisů, které jsou oddělené. A my místo té mikroservisy můžeme jenom nějakou funkci nebo víc funkcí, takže to rozdělíme ještě víc, ještě na menší částky. A nasazujeme tedy jenom jednotlivou funkci. Jak jsem říkal, nemusíme se starat o servery. A jo, servery tam jsou, stará se o ně Amazon nebo jiný provider. A nemáme k nim ani přístup, to znamená, že nemůžeme tam nic zkazit, nemůžeme tam ani nic opravit, když se něco stane. To je teda závislost na tom provideru. A nemůžeme to ani nějakým způsobem optimalizovat ten server jako takový. Ale zase, jak je to hlavní deviza toho provideru, služba, kterou prodává, tak oni se o to starají a o to, aby byli asi lidi spokojení. A výhoda teda je, že vyplatíme jenom za to, když ten server běží. Když nemáme žádné požadavky, nic nám neběží, nic neplatíme. A jak jsem říkal, kým že nahráváme jenom
funkci, tak ten deployment je jednoduchý, nemusíme řešit složitý konfigurace nebo něco víc, vezmeme kód, nahrajeme ho. Jo, tady když to se sumírujem, žádný servery platíme jenom za to, co je jednoduchý deployment, hlavně to škáluje. A je to event driven na bázi eventů. To znamená, že když se něco stane, když přijde request, tak se nám zavolá naše funkce, která může si šáhnout do databáze, může si šáhnout na nějaký jiný API nebo cokoliv a vrátit to. A my ty eventy můžeme, těch eventů je samozřejmě víc, a jako třeba v rámci Amazonu, jich je víc, tomu se ještě dostaneme. My se mrkneme teda na tu implementaci Lambdy, protože serverless můžeme provozovat jak v Google, tak u dalších providerů, a ukážu i nějaký frameworky, které to umožňují u cross-provider řešit tyhle ty věci. Takže Amazon se stará o tu naší funkci a dává nám nějaký API, takže tu funkci si můžeme zavolat od sebe, nemusí to být kód, který je public facing, nemusí to být jenom typu web server, může to být i náš kód, který si zavoláme skrz interní API a případně si ho zavoláme z Amazonu. Stará se o to škálování, o to, aby tam byly dostupné zdroje, a zároveň nám poskytuje další věci a další schopnosti a řekněme logování, nějaký monitoring té funkce. Takže vidíme, kolik nás to stálo, vidíme logy, vidíme výstupy, vidíme, kolikrát se ta funkce zavolala, jaký byly návratové kódy, jaký byly response timey. A hlavně dobře funguje s Amazon infrastrukturou, což může být dobrá výhoda pro někoho, kdo ji víc využívá. Platíme za milivteřiny, to znamená, nebo je to v násobkách 100 milivteřin, takže když nám funkce poběží 200 milivteřin, my zaplatíme 200 milivteřin běhu a to je všechno. A jak jsem říkal, horizontálně škáluje, takže pro každý request nám Amazon spustí novou funkci, která je absolutně oddělená, čehož vyplývá, že je stateless, to znamená, že si tam nemůžeme uložit nějaký data, na který by vyvíjela jiná funkce, musíme s tím počítat v tom návrhu, že ta funkce pokaždý je kdyby vytvořená znova. Můžeme volat synchronně, asynchronně, má aliasy, to je třeba něco, čím se dá řešit bezvýpadkový deployment. Máme funkci, která má nějaký verze, takže řekneme nahraju funkci ve verzi 1 nebo nějakým způsobem se přiřadí. A pak funkce ve verzi 2 a já řeknu, že produkce je funkce verze 2. A v momentě, kdy se mi něco posere, tak tak místo rollbacku já jenom řeknu, že ten alias už neukazuje na tu verzi 2, ale na tu verzi 1. A od toho momentu už mám jakoby rollback v rámci toho. A posledně AM, což je služba pro přidělování práv v rámci Amazon infrastruktury, takže ještě navíc si můžu říct dobrý, tady ta funkce bude mít přístup jenom tady ty částky infrastruktury, řekněme, funkce potřebuje komunikace s databází, takže funkce může mít přístup do databáze, ale v zásadě jinak nemusí. Jak ukazoval jsem tady ten obrázek z toho, že to reaguje na nějaký event, těch eventů v rámci konkrétně Lambdy je víc. Ten tím základním je HTTP request, což znamená, jak kdybych měl někde web. Můžeme reagovat třeba na změnu nebo upload souboru do S3, což je úložiště v Amazonu. V momentě, kdy nám někdo nahraje soubor, zavolá se nám funkce a něco s tím může udělat. Může poslouchat na queue, může řešit monitoring, řešit změny databázy a podle toho, co už kdo používá v rámci Amazonu. Zajímavý taky je, že podporuje cron eventy. Já můžu říct, že mám funkci, která je nějakým způsobem schedulovaná, řekněme, dá mi nějaký cron zápis, takže každý 15 minut se mi může spustit moje funkce, která něco udělá. Nemusím řešit to, aby mi tam běžel server, nemusím řešit to, jakým způsobem a to deployu, nebo mít nějakou servisní mašinu, nebo jestli to je nějak přechodový. A zároveň tím, jak mám dostupný monitoring a logging, tak to řešit taky nemusím, protože to dostanu automaticky s kým.
Tak, mám tady pár use caseů, který zmiňuje přímo Amazon, pak mám pár use caseů, jak používáme Lambdu přímo u nás. Tím prvním je, co jsem zmiňoval, že když někdo nahraje fotku do S3, do nějakého paketu, zavolá se nám Lambda a Lambda může zmenšit všechny fotky nebo fotku tak, abych měl ty velikosti automaticky a uložit ji zase někam. Tím pádem to musím řešit v aplikaci, upload na obrázek, hotovo. Můžu zmítat restový API a jakým způsobem komunikovat s další Amazonovou službou, což je Simple Notification Service, takže poslat SMS-ku a případně poslat e-mail. A může taky komunikovat s databází, to znamená, že v momentě, kdy mám třeba aplikaci a statickou aplikaci, tak místo restového API bych potřeboval celý server, potřebuji jenom jednu edge, tak místo toho si nasadím Lambdu, tím pádem už přijde request, dovolá si moje funkce, ta funkce se ptá databáze, vrátí response. Amazon má další služby na různé zpracování streamů, řekněme, mám velký stream dat, něco třeba jako Kafka bych řekl, že tohle funguje, ten moment můžu taky triggerovat nebo nechat Amazon zavolat moji funkci v případě, že potřebuji. Tím jsem chtěl říct, že je tam velké množství té integrace s ostatními službama Amazonu. My funkce používáme taky, a řekněme trošku jinak, jeden z našich use caseů je ten, že máme něco jako HTML tu PDF službu, pošleme na Lambdu HTML stránky na tu jednu funkci a ta funkce vezme každou tu stránku a zavolá jinou funkci paralelně, která převede jednu stránku do jednoho PDFka a pak ty PDFka spojíme. Což na praxi zajišťuje to, že to je konstantně rychlý, nebo je to tak pomalý jako nejpomalejší převod jedné stránky. Což je třeba, tím pádem, když pošlu 100 stránek, je to stejně rychlý, zhruba stejně rychlý, jako když pošlu 2. Ten soubor uloží do S3 a vrátí nám odkaz. A dalším use casem, co třeba používáme, je to, že když máme load balancer a nastavíme Amazonu, aby se automaticky upravovaly data do S3, do úložiště a klasický logy, v moment, kdy přijde nový soubor do S3, nový log file, zavolá se Lambda, Lambda ten log zpracuje, respektive přetransformuje data a uloží nám je do Elasticsearche. Tím pádem máme všechny logy v Kibaně, která nám běží a nemusíme nasazovat na balancer, což na balancer nějakou mechaniku toho, jak ty logy tam zapracovávat, což ani v případě Amazonu, tím jak je balancer jako služba, nejde. Máme taky třeba jednu utiliku, která je open source, já potom ukážu víc, až se dostaneme dál k frameworku, který se používají, jak funguje. A je to jednoduchá notifikace toho, jestli tam není nějaký nevyřešený pull request. Máme, řekněme, nějakou mutální dohodu, že pull request by měl být do 24 hodin vyřešený nebo minimálně zkontrolovaný. A tady to je funkce, která se pustí každý všichni den, třikrát denně. V Lange, to je Cochrane, koukne se do GitHubu, vytáhne pull requesty, jednoduše načne, který vyhovuje, který ne, pošle do Slacku a máme to. Je to asi 40 kódů, já to potom ještě ukážu dál. Tak, v rámci jednoho POC jsme dělali taky nasazení v Lange jednu chytu, který přidá fotce takový ty Minecraftový brýle. Je to online asi rok a půl a stálo to asi $2 na provozu za ty 2 roky, což je docela fajn, že když to použije, tak to stojí jenom to, co se použije. A dole je link, a já to potom určitě nazvím, takže můžu to vyzkoušet. A funguje to v praxi tak, že tam je jednoduchá stránka hostovaná z S3, takže statický web. A v moment, kdy uploadnu obrázek, zavolá se API, což je vlastně jenom funkce. A API zavolá AWS Recognition, což je machine learning bot Amazonu, přidají se brýle a vrátí se obrázek. Jsou i další zajímavé projekty, hlavně třeba open source, a to je třeba e-commerce, e-shop jako serverless ve serveru. Jenom v rychlosti využívá se Stripe jako payment brána pro objednávky.
a zároveň pro management produktů, celý web je statický, nulový a stojí to, nebo nulový výdaj za infrastrukturu a zároveň tím, jak je ten web statický, tak to škáluje a myslím si, že to může fungovat pěkně dobře. Tak jo, tak jsme u té ceny a jak jsem říkal, platí se za milisekundu. Amazon nabízí generálně free tier, což je super, protože se za A můžeme zkoušet a za B, ale většinou se do toho free tieru vejdem. Máme zadarmo 1 000 000 requestů za měsíc a pak něco, čemu se říká duration. My každý té funkci řekneme, kolik má resursů, kolik potřebuje paměti. Od 128 MB až do 3 GB na jeden běh té funkce. A tím, co Amazon říká, že to je 400 GB sekund, to znamená, že mám 400 jako, GB ramek na sekundu za měsíc. Kdybych měl 128 MB funkci, tak mám za měsíc zadarmo 19 dní kontinuálního běhu, což je víc než dost pro většinu projektů. Nebo malých POC, sice něco zkusit. A vesměs jsme se vždycky vyšli ještě s přehledem do toho flíčka, což je výhoda. A potom ceníky jsou, a řekněme, vypadají, že to je strašně málo. A v praxi mi to přijde, že jo. A teď mám ještě nějaký přepočet nějakého exemplu. Kdyby jsme měli jeden request, který by běžel na funkci, která má vždycky 56 MB, což může být něco jako klasický hosting, a běžela by 500 mili a tak bychom zaplatili za celý ten měsíc zhruba 9 korun. V momentě, kdy bychom potřebovali víc, a tak bychom zaplatili 36 korun. Tak, tady ještě nějaký rozpis přímo, nějaký exempel od Amazonu, já to nechám tý prezentaci, určitě se to dá dohledat a přeskočím dál. Samozřejmě jako všechno to má nějaké nevýhody. První z nich je, že to je teda stateless a máme tam dispozici jenom 512 mega paměti. Můžeme teda operovat s nějakým lomenotem, ale jsou to dočasné soubory, které jsou pro jeden jednotlivý běh té funkce. Nemůžeme se spolíhat na to a vlastně nejsou dostupní napříč běhama, takže musíme využívat jiné služby k tomu, aby jsme si ukládali ty věci, takže třeba fotky si neukládáme na disk do S3, ale do S3 jinak. Říkal jsem, že nastane paměť a to je jediná věc, kterou tam můžu nastavit, kromě regionu. To znamená, že pokud potřebuji větší procesor, musím nastavit víc ramek. Je tam nějaká korelace mezi tím, Amazon to úplně přesně nezveřejnil, ale dá se najít přesně, jaká ta korelace je. Jsou na to různý články a grafy. Můžu nastavovat teda i jenom ramku, 128 MB až 3 GB. Po nějakých inkrementech a Amazon nedávno zvednul timelock nebo to, jak dlouho může ta jedna funkce běžet na 15 minut, což si myslím, že dostačující, předtím to bylo 5 minut a to nemuselo pro všechny typy tasků stačit. A máme omezený payload, v momentě, kdy voláme tu funkci, tak můžeme tam poslat jenom 6 mega a praxe to potom řeší tím, že si ty třeba pokud potřebuji nahrát soubor, nahraju do S3 a až ty funkci si ho stáhnu a nebo nějakým jiným způsobem. A v základu jenom 1000 konkurentních spuštění, pokud by běžela ta funkce 1000krát vedle sebe paralelně. Je to spíš omezení, který má Amazon skoro všude. A je to omezení, který se dá jednoduše vypnout, když se napíše na podporu a během chvilky je to zvednutý. Tady ty limity jsou spíš pro uživatele, aby náhodou nějaký mamlem nezaplatil tak strašně moc peněz. To se mě omezení na počet serverů různého typu, který se dá zase jednoduše zvednout. Pak máme omezení jenom 50 mega na velikosti funkce a nebo 250 mega, jo, 50 mega pokud to package, co tam nahráváme. Jsou tam nějaký workaroundy, já je ukážu a dostaneme se. Jo. Tak, zmínil jsem frameworky. Serverless je jeden z nich, jejich mnoho. Serverless je jeden z nich, má oficiální podporu i pro další služby, jako je Cloudflare Platform, Azure a ostatní. A my ho používáme asi nejvíc, takže jsme měli zkušenosti, kdybyste potom měli nějaké otázky. Použití je strašně jednoduchý, instaluje se pomocí NPM-ka, globálně nainstaluju a může začít
tej tady vlastní funkcii, vlastní servisu. Serverless nám nabízí sadu template, to znamená nějakýho boilerplate, nějakého základního kódu, který můžu hned vzít a použít. To znamená, že já můžu zavolat Serverless create template, chci teda vytvořit novou službu, která má základ AWS Node.js a Serverless mi vytvoří službu a já můžu zavolat jenom Serverless deploy a mám hotovo, mám funkci. Tady to jsou ty templatey, který nabízí a jak je vidět, PHP tam není. A to byl velký problém, ale přednedávnem jsem přišel s řešením, jak tady to řešit. A to sice, že my můžeme si udělat něco jako vrstvu, kterou dáme tomu té naší funkce. Vrstva je, můžeme si představit nějaký zip, který obsahuje knihovny, co potřebujeme, ale zároveň nějaký environment. To znamená, že my si vezmeme, zkomponujeme si PHP, což dneska díky Dockeru a Osteknu je jednoduchý, a pošleme ho do Amazonu a pak ho máme k dispozici v té naší funkci a můžeme ho používat. Je hodně projektů, tady to je jeden, který běží v rámci toho serverless frameworku, protože ten serverless framework jako takový má i hodně pluginů a hodně dalších integrací, které se nám můžou hodit. Ten se vytváří jednoduše, zbuildíme si kontejner a pak existuje multiplatformní nástroj přímo od Amazonu Image2Lambda, který nám ten image vezme a pošle nám ho do Amazonu. Od té doby my ten nástroj můžeme a reference můžeme používat, teda respektive tu vrstvu. To znamená, když se koukneme, jak vypadá taková minimalistická služba, minimalistická funkce, my se definujeme nějakou službu, ta se jmenuje Lambda PHP, řekneme, že nám běží v Amazonu a že runtimeu přidáme, k tomu se dostaneme hned, a řekneme, v jakém regionu a kolik máme paměti. A pak už si můžeme definovat naše vlastní funkce, takže máme nějakou funkci, která se jmenuje hello, řekněme, a nějaký handler, což je handler.php a funkce hello, a používá tu layer, to PHP, co jsme si předtím vzali a nahráli jsme si do Amazonu, tak to používá jako runtime prostředí. Tím pádem máme k dispozici to PHP a můžeme si udělat jednoduchou věc a to si zapsat si nějakou takovouhle funkci. A ta funkce přijímá nějaký event data, protože té funkci bychom chtěli určitě něco poslat a to už nám řeší právě třeba ten runtime. Ten runtime ten si můžeme upravit, jakým způsobem budeme potřebovat. Je to zhruba 80 řádků PHP nějakého kódu, je to hodně přímočarý, bych řekl. A co my uděláme, jakým způsobem ty data zpracujeme a vrátíme response. Tak, teď tu funkci bychom chtěli dostat od nás, protože to je něco, co máme jenom u nás, do Amazonu. Zavoláme SLS, což je, řekněme, oficiálně uznávaná zkratka, dokonce i alias, který se nainstaluje pro serverless. Serverless deploy. Framework nám vezme ten náš kód s celou tou konfigurací a pošle nám ho do Amazonu a dostaneme zprávu o tom, jestli se to povedlo nebo nepovedlo. Od té doby tu funkci můžeme používat, v momentě, kdy tam máme nakonec nějaký HTTP endpoint, dostaneme zpátky endpoint, v momentě, kdy tam máme nastaven nějaký jiný typy eventů, už pracuje a můžeme to používat. Tu funkci, v momentě, kdy tady máme například nějaký event nebo si chceme zkoušet lokálně nebo od sebe, tak můžeme zavolat SLS invoke a zavolej mi minus f jako function, hello a minus d jako data, který tam chceme poslat. Můžeme zavolat i invoke local, což to zavolá na našem prostředí. Tady to zavolá přímo na Amazonu a můžeme si skrz celíčko toho frameworku nechat vytáhnout logy, vidíme, kolik co stálo a můžeme debugovat skrz tohle stop. A jak vidíme, dostali jsme zpátky odpověď, tady to je odpověď přímo z té funkce z Amazonu. A to znamená, tady jsme vrátili nějaký data, které se nám vrátily zpátky jako JSON hello from PHP. Tak, tak se dostáváme zpátky k tomu toolu. Já teď třeba ještě ukážu, jak to vypadá. Tak, tady je vidět, že je podobný soubor, akorát pro Python. A jediné, co jsme řekli, že chceme funkci check volat
specifikuje se nějaký events, schedule a máme nastavený Chrome Light zápis. To znamená, že potom Amazon vezme tu funkci a bude na ní po každý se vyhodnotí ta podmínka spouštět. Což je právě zase další použití, strašně jednoduchý. A je tady ukázka i toho, že můžeme řešit nějaký další pluginy. Řekněme třeba .env plugin, je to, že na to automaticky načítá konfiguraci z env souboru a dávají to té funkci jako do runtime. Ty pluginy si samozřejmě můžeme psát sami a to API je hodně přímočarý. Tak, říkal jsem, že máme víc frameworků, je to ještě jeden framework, který jsem koukal, že je hodně používaný a hodně přímočarý a má integrace do API frameworků jiných, a to je Brev. Koukal jsem, že použití je hodně přímočarý, Composer Require a Brev Init. Vyberu si, jestli chci jenom funkci HTTP aplikaci nebo konzolovou. A pak funkci skrz SAM je celíčko od Amazonu pro práci s Androu, který si musím doinstalovat, tak si tu funkci můžu vzít a deployovat. Tak, shrnutí. Srdel si o tom, že nemáme žádný servery, ale vezmu jenom naší funkci, pošle mi někam k nějakému providerovi a ten se stará o to, aby ta funkce běžela, aby škálovala a jakým způsobem se bude chovat. A platíme jenom za to, když ta funkce běží, neplatíme za to, když neběží. A tím, jak jsou ty funkce stateless a jak reagují hlavně na eventy, a to, že vlastně můžeme, že to je trošku jiný než mít server, tak na to musíme trošku myslet. Tak jo, děkuju. A bylo se nějaké otázky? Má smysl tam řešit to PHP, když je to takový přes roku? Původně to jako na to nebylo navržený, takže já, když se bavím jako to na téma jako serverless, tak vnímám jako Node.js jako hlavní jakoby jazyk, pro který to bylo jako myšlení by default. Já si myslím, že hlavní je asi to, že tam nedá jakoby cokoliv, že se tam může dostat vlastně runtime a to, že tam jeden z nich může být PHP, je další věc. A momenty, když si zvyklý psát ty věci v PHP, tak je to asi lepší. A ta výhoda, nebo ono to vypadá komplikovaně, ale když jsem poslední 4,5 roku pro ruční PHP neviděl, tak mi to nebylo problém. Jednou jsem to zkompiloval, nahrál jsem to tam a od té doby to můžu referencovat furt a prostě na mém účtu v Amazonu mám nahrán PHP 7.3 a to můžu jenom používat, takže to je jako jednorázový krok v rámci toho mýho účtu. A tím pádem se tam ale můžu donahrát i spousta dalších věcí, co tam byl problém, protože ty funkce jako takový běží v Amazon Linuxu. To znamená, že já chci použít nějakou binárku, tak tu binárku si musím mít pro Amazon Linux. Což může být těžký třeba zkompilovat pod Amazon Linuxem jeho maličku, který už to řeší a distribuují přímo ty binárky. U nás třeba z toho use case, co jsem ukázal, používáme Chrome na generování, nebo HTML do PDF používáme Chrome. A musím prostě binárku Chromu pro Amazon Linux. Jsou balíčky, které už přímo z GitHubu si stáhnu hotovej. To samý moment, když mám Python, tak nějaké závislosti se kompilují. Existuje plugin, ten mi nastartuje Docker. Docker je z projektu lambda.ci, což je vlastně někdo udělal projekt, kdy jako celý server nám běží kompletně v serverless na Lambda. A je tam image toho Amazon Linuxu, který není to jedna k jedný, je to hodně podobný. Takže když se zkontroluje tam, tak na 99% tam poběží a ten plugin automaticky mi to vezme a ty závislosti mi zkompiluje tak, aby šli použít. A zpátky ptá se, pokud chceš psát PHP, dá se to a není to tak těžký, jak to možná vypadá. My máme půlku servis v Node, půlku v Pythonu a když jsme potřebovali PHP, tak ji tam prostě můžeme nasadit. Říkal jsi, že to generování PHPka, teda generování PDF, která běží přes Chrome. Když se ti teda ten, když se ti ta binárka pouští nějaký obrovský prostor, teda, který ti pak platíš na předložení tomu spuštění, protože tam se počítají 2 sekundy, ne? Jo, a nám generování trvá zhruba od 900 ms do 5 vteřin. Což jedný ty stránky. On to spíš jakoby sada dokumentů než stránky, ale jo, jsme furt ve free tieru. On to přináší výhody, nemusím nic, kdyby jsme to udržovali. Máme
a máme Chrome na Selenium serverech a občas tam najednou lítne paměť a postupně roste paměť, až se to celý zaciklí a zabije. Takže on to máme jako autoscaling. Tady tím, jak se vlastně ta funkce pokaží, má nový kontejner, nový runtime, absolutně jako řekl bych skoro čistý stroj, tak se nám vlastně nestane to, že tam nějaký nemluví, protože se to pustí jednou a zabije se to. Což je pro nás nakonec výhodné chování. A ano, samozřejmě to bude mít nějaký asi overhead a ono je to ještě to, že vlastně on ta funkce se pustí v kontejneru a je něco, čemu se říká cold a hot start. Takže v momentě, kdy tu funkci pouštím poprvé, tak to trvá trošku díl, než když ji pouštím po druhý a po třetí v rámci nějaký krátký časové jednotky. To znamená, že Amazon musí někam jít, najít tu moji funkci a dát ji někam. A v momentě, kdy už ji sežene a zkompiluje ty věci, což je třeba horší u kompilovaných jazyků, jako je Java a C#, tak ten moment už je nějakou dobu dostupná a ty odpovědi jsou rychlejší o dost. To je zase, dá se to řešit tím, že jednoduše budu ten endpoint tu funkci volat, pingovat co 15 vteřin, tak to lidi řeší. My jsme přišli na to, že v našem use case ani tady to nemá nějaký velký vliv. A pro jazyky interpretovan typu Node.js, PHP nebo Python je to skoro nic. Je tam třeba jako vteřina a půl navíc, na první request je třeba půl hodiny nebo hodinu, než to běží. To znamená, pokud mám web a chodí tam lidi, tak se mi tady to nejspíš nestane. Pokud by to byl velký problém, pak si nastavím jednoduše jenom monitoringu toho, aby se mi to ptal na status toho serveru nebo klasický health check a ten health check mi zajistí, že je živá. Jenom takový dotaz, není to opačně, že když máš kompilovaný jazyk, tak ten cold start i hot start je jako rychlejší než těch interpretovaných, protože to, co vím, tak u těch kompilovaných jazyků se tam nahrává skompilovaná v podstatě z koho binárka. Musíš upload to nějaký MSIL. A co jsem teda viděl grafie, jestli si vzpomínám správně, a tak co jsem viděl grafie, tak určitě třeba Java je na tom vodost hůř. Možná to je něco s JVM-kou nebo tady s tím, možná se to je kompilovaný do čeho, že jo? Kompilovaný, PHP je taky kompilovaný jazyk, Python je taky kompilovaný. Každopádně u Python a PHP je to vodost mín, než u Java, co si vybavuju. Já jsem právě někde viděl benchmark a tam myslím, že C-Sharp byl nejrychlejší ze všech. Já to nevím, to když tak mám. Zkusím to nejde.